Sponzorem tohoto filmu je největší známá galaxie IC-1101. Takže IC-1101 je v den vytvoření tohoto filmu největší známá galaxie. Většina odhadů se shoduje na čísle 6 milionů světelných let, i když podle některých je asi o 2 miliony světelných let menší. I kdyby ale měla pouze 4 miliony světelných let, tak by byla pořád až 4x větší než druhá největší známá galaxie. Kdyby se IC-1101 nacházela na místě Mléčné dráhy, která je asi 60x menší, pohltila by naprostou většinu galaxií v místní skupině. Co se týče dalších parametrů, tak se v ní nachází až 100 bilionů hvězd, takže jich tam je až 400x více než v Mléčné dráze. Hmotnost této galaxie je také o něco větší než v případě Mléčné dráhy, konkrétně je asi 2000x těžší. Pokud se bavíme o tom, o jaký typ galaxie se jedná, tak IC-1101 je klasifikována jako supergigantická čočková galaxie. Čočková galaxie je něco mezi spirální a eliptickou galaxií. Podobně jako spirální galaxie mají tvar plochého disku, kterému ale chybí spirální ramena. Co by vás také mohlo zajímat, je to, jestli je tato galaxie pozorovatelná z Česka. Odpověď na tuto otázku je ano, ale není to vůbec jednoduché. IC-1101 se nachází v souhvězdí Panny, velice blízko hranic se souhvězdím Hada. To znamená, že by měla být pozorovatelná od začátku prosince před východem slunce až do konce září těsně po západu slunce. Nejlépe pozorovatelná je poté v květnu nebo červnu, protože to se po setmění nachází docela vysoko nad jižním obzorem. Hlavním problémem je ale její velmi nízká zdánlivá hvězdná velikost neboli jasnost na obloze, která dosahuje pouze 14,7 magnitud, a tedy vidět ji pouhým okem nemáte vůbec žádnou šanci. Důvodem její nízké jasnosti je její vzdálenost. Je sice pravda, že se jedná o největší známou galaxii, ale od Země se nachází více než 1 miliardu světelných let daleko, což je opravdu hodně. Kvůli takto obrovské vzdálenosti tuto galaxii nevidíme, jak vypadá teď, ale jak vypadala asi před 1 miliardou let. A to stejné platí pro mimozemšťany, kteří zde možná žijou. Pokud z nějakého důvodu znají Zemi, tak ji nevidí tak, jak vypadá dnes, ale to, co by viděli, by byl pouze jeden superkontinent s názvem Rodinie. Když tedy pouhé oko nestačí, tak musí na řadu přijít dalekohled. A to nejen tak ledajaký. Protože je tato galaxie opravdu hodně tmavá, tak je na hranici viditelnosti i docela velkých dalekohledů. Na pozorování této galaxie byste rozhodně měli použít hodně velký dalekohled, jehož průměr zrcadla je alespoň 40 cm. I při takto velkém průměru ale pozorování není vůbec jednoduché a budete rádi, že ji vůbec zahlédnete. Pozorování neusnadňuje ani fakt, že na obloze je kvůli obrovské vzdálenosti velmi malá a musíte tedy přesně vědět, kde ji hledat. Nyní si řekneme něco o jméně této galaxie. I když by to mohlo na první pohled vypadat, že její jméno vzniklo náhodným bouchnutím do klávesnice, tak tomu tak vůbec není. V roce 1888 byl vytvořen katalog vesmírných objektů s názvem NGC neboli New General Catalog. Nový je označen z toho důvodu, že se jedná o novou verzi katalogu General Catalog of Nebulae and Clusters a obsahuje tedy více objektů. V katalogu NGC je zahrnuto až 7840 objektů hlubokého vesmíru, které jsou většinou pozorovatelné i amatérskými dalekohledy. V roce 1895 bylo vydáno rozšíření tohoto katalogu, které se jmenuje IC neboli Index Katalog. Je v něm zahrnuto dalších 5386 objektů, takže v obou dvou je celkem 13226 objektů. Tato galaxie je v katalogu IC označena pořadovým číslem 1101. IC-1101 je zahrnuta i v katalogu UGC pod číslem 9752 a také v katalogu PGC má číslo 54167. Možná se někdy setkáte i s jejím názvem A2029BCG.
A2029 je tady, protože se nachází v kupě galaxií a byl 2029 a BCG znamená nejjasnější galaxie v této kupě. Možná si ale říkáte, jak to, že je IC 1101 tak neskutečně obrovská. Odpověď je hodně jednoduchá. Před přibližně 12 miliardami let to byla celkem normální galaxie. Postupem času se ale začala srážet s dalšími galaxiemi, pohlcovala je a díky tomu také hodně rychle rostla. Společně s galaxií ale také roste hmotnost supermasivní černé díry v jejím jádře. Uprostřed této galaxie se nachází extrémně jasný zdroj rádiového záření, což napovídá, že v jejím jádře se nachází ultramasivní černá díra. Její hmotnost se neví přesně, ale různé metody její hmotnost odhadují na 40 až 100 miliard sluncí, což by z ní v den vytvoření tohoto filmu dělalo třetí, druhou a nebo možná i první největší známou černou díru. Velikost této galaxie se jí ale možná stane osudnou. Hlavním problémem této galaxie, stejně jako v případě každé velké galaxie, je to, že už se v ní nenachází dostatečný počet vlhovin na to, aby v ní vznikaly nové hvězdy a většina hvězd v ní je opravdu velmi stará. Spousta hvězd v galaxii IC 1101 je až o 7 miliard let starší než Slunce a také se v nich nachází mnohem více těžkých kovů. To, že se zde nachází velké množství starých hvězd, se dá zjistit podle barvy této galaxie. Když se například podíváme na Mléčnou dráhu, tak zjistíme, že se zde nachází velké množství mlhovin. V těchto mlhovinách vzniká spousta nových hvězd, z nichž ty nejjasnější mají modrou barvu a celkově v Mléčné dráze převažuje modrá barva. V případě IC 1101 tomu je ale úplně jinak. Protože se v ní nachází opravdu velmi málo mlhovin, tak nové hvězdy zde prakticky vůbec nevznikají. Velmi jasné modré hvězdy své palivo velmi rychle vyčerpají a promění se v červené obry anebo super obry. Kvůli tomuto faktu má barva galaxie blíže k červené než k modré. Jedinou nadějí na případný vznik nových hvězd v této galaxii je slučování s dalšími galaxiemi, které by jí přidali dostatek materiálu na tvorbu dalších hvězd. Ani tento cyklus ale nemůže pokračovat do nekonečna. Jak hvězdy své palivo spalují, tak v nich začínají vznikat těžší prvky. Na konci svého života tyto hvězdy explodují a vzniknou z nich mlhoviny. Jenomže kvůli ubývajícímu vodíku a naopak přibývajícímu počtu těžkých prvků v těchto mlhovinách nebude dostatečný počet vodíku na to, aby vznikaly hvězdy nové. Hvězd tedy bude postupem času ubývat a nakonec galaxie úplně celá zhasne. Smutné je na tom ale to, že toto se netýká pouze IC 1101, ale vlastně úplně všech galaxií v celém vesmíru. V celém vesmíru postupně přibývají těžší prvky a naopak klesá množství vodíku, ze kterého by mohly vznikat hvězdy nové. Postupně se tedy stane to, že ve vesmíru už nebude dostatek materiálu na tvorbu hvězd a vesmír kompletně celý zhasne. Tohle to máme více popsané ve filmu s názvem Konec vesmíru, takže pokud se o tom chcete dozvědět více, tak se na něj taky podívejte. Když nad tím přemýšlím, tak máme vlastně docela štěstí, že žijeme v době, kdy je vesmír opravdu hodně mladý a nemusíme řešit problémy typu nedostatek hvězd, okolo kterých bychom mohli přežít.